Nepoperou se dva potkani, když je budeš chovat společně? Potkan je skupinové zvíře a k životu potřebuje kamaráda. I když s ním budeš trávit hodně času, samotnému mu bude smutno. Pořiď prostornou klec, ideálně patrovou, a měj potkany alespoň dva. Ideální je mít dva samce nebo dvě samice. Pokud budeš chovat samce i samici, zanedlouho budeš mít příliš velkou společnost.